the police, you know. Takže den před letem se teda balím. Začívám 2 trička, nějaký prostě 1 kalhoty, 3 kamery, pití, sluneční brýle, boty z Decathlonu, samozřejmě ty nesmí chybět. Ubytka mám domluvený přes Couchsurfing, takže nepotřebuji žádný spacák, karematku a podobné věci. Tady vidíte, jak pomalu přicházím na to, že tahle krosna, která má asi 1 000 000 litrů, je úplně zbytečná na tuhle cestu. A tady přijíždíme do Vídně. První, co vidím na mapách, je Opera House, tak jdem tam. Jsem vevnitř a sjela jsem mi prohlídku. Lístek stojí pro lidi, kterým je pod 27 let, 7 € a prohlídka trvá asi 40 minut. A protože si základní info můžete jednoduše vygooglit, tak vám místo toho řeknu pár epických faktů o vídeňské opeře. Vídeňská opera má 70 představení ročně a nikdy neopakuje stejné představení 2 večery po sobě. Tenhle barák je taky prakticky takové menší město. Je tady zaměstnáno více než 1000 lidí na full time, z toho 250 kulisáků, 100 sboristů, 60 stálých zpěváků a 70 lidí v orchestru. Jeviště je tady 4krát větší než hlediště. Počítá se do toho samozřejmě i prostor za oponou. Tohle je asi nejvíc crazy, ale vídeňská opera drží světový rekord v nejdelším potlesku ve stoje, a to celých 80 minut, a tedy neskutečných 101 klanění. Teďka jdu na místo, kde žil Mozart. Bude to hodně zajímavý. Myslím si, že je jenom taková připomínka. Já tady zůstanu v podchodu, protože tady nejsou lidi, tak ne, teďka už tady jdou lidi, protože viděla bacha na random prodavače vstupenek do opery, protože týpek mi chtěl prodat lístek, ale jako na představení sice, ale asi za 200 € před operou přímo, a měl takový prostě hábit, že to bylo takový, jsem si řekla, jo, tak to je strašně real, ale ne, týpek mě chtěl vojebat. Teďka jsem si to googlila a lidi po 27 let mají last minute vstupenky na představení za 15 až 20 €. Kousek od Mozarta jsem si ještě skočila do katedrály svatého Štěpána. Tahle římskokatolická katedrála je jednou z nejvýznamnějších gotických staveb Rakouska. Nejstarší částí je pozdně románské západní průčelí ze 13. století. Je ještě jenom taková kuriozitka, v minulosti v celé habsburské monarchii nesměla být žádná stavba vyšší než jižní věž této katedrály, která je vysoká zhruba 136 metrů. Už se nám začíná pořádně stmívat, tady procházím parkem Volksgarten. Nalevo teď vidíte budovu rakouského parlamentu a napravo vídeňskou radnici, která v zimě vypadá tak trochu jako evropský Disneyland z Vyše, ale to protože je před ní velké bruselské zimní kluziště a taky vánoční trhy. Ne, jako reálně ta budova je extrémně krásná sama o sobě, prostě je novogotika, chápeš? Tak či tak, pokud rádi bruslíte, tak uvnitř toho kluziště je to jakoby opravdu magical. Takže doporučuji třeba příští zimu vzít brusle a zaskočit si do Vídně. Pať když neplatíte půjčovné a skříňku, tak vás ten vstup vyjde jenom prostě na pár éček. Tady jsem se rozhodla, že si ještě zajedu do 100 Wasserhaus. To jsou takový ty funky obytný domky. Ve tmě jsem z nich samozřejmě nic neměla, ale prostě jsem je chtěla vidět, no.
No a protože fakt Big YOLO a můj couchsurfing host stále neodpovídá, tak proč se ještě nepodívat do domu hudby, který zavírá až v 10 večer a třeba tu najdu i nocleh, kdo ví. Mimochodem, když si koupíte vstupenky s kombinací i pro ten Mozartův dům, tak máte obě tyhle místa dohromady za 13 euro. Už je fakt pozdě a je tma, jsem tady sama a hraje tady orchestr a stojí tady tenhle týpek, prostě to je tak surreální moment. Kdybych neměla kde spát dneska, tak spím tady, protože ty vole, legit luxus. Give it to me like Tady už jsem na ubytku, domluvila jsem si to přes couchsurfing. Ubytoval mě mega nice týpeček, jakože cítila jsem se nejvíc safe. Tak jsem konečně na letišti a hledám svůj terminál. Dělejte, co dělají ostatní lidi. Prostě když nevíte, jste ztracený, nečumte do mapy, ale prostě koukejte kolem sebe a koukejte na lidi. Vzala jsem si nůž, tak uvidíme, jestli mi to projde, protože nemám jakoby check-in zavazadlo. Že když jsem jela na Azory, tak mi ho nechali. Takže uvidíme, protože jsem prostě hloupý turista, chápeš? Mám stopovat, takže bez nože je to takový asi na hovno, asi riskantní, no. Nevím, prostě se cítím víc safe, i když vím, že ho nevím ani otevřít, ty vole, protože je to takový starý švýcarák. Tak mi ho vyhodili. Vyhodili mi můj nožík. Teďka sedím na hajzle, nevím, jak budu stopovat, ty bylo bez nože. Co bojem, já nevím, no to je jedno. Nesmíte mít delší nože než 6 cm. Já jsem měla dlouhej asi 6,3 cm a prostě to byl problém. Takže jenom takový ponaučení a někdo se sem dobejvá na ten záchod, takže bych asi měla otevřít a jít do prdele. Jsem chtěla říct ještě, že na mě na letišti čeká nějaký týpeček z Kypru, jmenuje se Ali a vypadá jako felák, takže se na to těším docela. Takže to je very nice, že teďka nebudu stopovat, protože vlastně on mi řekl, že mě prostě vezme kolem toho města, kolem těch věcí. Ale zítra do hor, tak chci stopovat, protože ty autobusy nejsou úplně spolehlivý podle mě, nebo já nevím, uvidíme to, ale já vůbec nic nevím, já actually nic nevím a prostě jenom chilluju. Takže se z toho hlavně neposrat.